Easy, zaplo se to. No. Co? Tady mamka, kluci, takže pardon. Kluci, sorry, zavírám okno. Mamka mi umít okno. Prý jsi hodná, mami, říká Michal. Jo, Míšo. Ten, co nepracuje. Prý už pracuje, mami. Už pracuje. No, to ne. Michal, Míša, že? Chce kiknout Pavla. Kluci, teď hraje mamka, má tam Paní krava. Mamka hraje pořád. Je. To jsi pochcel, ne? Mami. Mamka spadla. Nice. Last. Ježiši. Snažte se, kurva. Ten druhý vysráči. Big Mac. Jo. Akon, starý akon. Pičo. Tavle. Heaven na Ačku, tam byl. A to. Jungle. Tak ber bombu a zdram. Nedá. Nezdram. Už máš bizona. Proč nemáš bizona? Řekni mi, proč nemáš bizona? Jediný jsem zabil s bizonem, vole. 2-1 teď, pěkně. Začínáme hrát. Žádná nápověda. Sázíte? No, dobře. Dčko říkáte. Podívejme se na Dčko. Si zakrýváte oči. Radši byste to neviděl. Chápej, že bych ono nestíhal. Pavle, zabije! Ještě jungle. Side. Orange, what the fuck, Orange? Boris čekuje Heaven, když je poslední. Všichni tři byli v konu a on sledoval Heaven. Vente negev, Michale. A se bájím Miguel Heaven. Film myslíš? To je píčovina! Rampington! Pojď mi kláčin, bro, pojď mi kláčin! Jdu na Ačko. Pravidlo číslo 1, buďte vždycky toxic. Pičo, kurva. Okay. A má se AKčka, nemám? Ne. Easy, vole. Pičo. Za mnou. A budeme všichni tady. Což půl na Bčku. Ticho. Užou. Kulíšci. Pojďte za mnou. Jdi. Kamo, pičo, co ti je?
Ne, ty Kámo, vole. to jsou svině, vole. Kamo, mě se to úplně freeznuli, vole. Sniper mod on! Je, kitchen. Jsou mid. Bomba mid. Flash! Kdy? Dobrá tabulka, kámo. Já se rozehřívám to preborci. Vítej ve hře Counter-Strike 2. Nevím, jak se jmenuje. Doslova, já jsem ho zabil, vole. Uhní kriplé, vole. Ty uhní pičo, debile skurvenej, vole. Na hradě okoří věc to už nehoří. To je něco takového. Jo, konektor, pod under window. Co to bylo, mi se ukázal nějaká... Pičo, proč to trolíš, Dustine? Jak proč to trolíš, pičo, co jsi dělal ty kreté, nebo skurvenej? Kámo, co děláš, ty creeple blbej, vole? Zabij se, vole, pičo, klasický retard, skurvenej, pecanej, vole. Já jsem nic neřekl, já jsem se jenom řekl, že to trolí, vole. No jenom jsem řekl, že... No a co, ale tak vole, nemusel na mě hnedka útočit, vole, kdyby do mě nehitoval, vole, tak nechcípnou! Pičo, mám zapiju. Je skvělý, vole. Jo, no, a to Bčko, pičo, 3B, vole. Klid. Vůbec se přátel, no co? Když je zabije všechny, dám ti litr. Skoro. Tak, správná technika. Aspoň jsem si užil zabavu. Ne. Dokud nedošel Dustin, samozřejmě.